Zdravím vás a vítám vás u další série ze hry Warhammer 3 Total War. Tuto sérii pojedu za Katai, ale problém je za kterého šlechtice. Ona by byla fajn tady dračice Miao Ying, ale problém je ten, že ona tady na mapě je přímo, dalo by se říct, u velké čínské zdi. A tam bychom měli hranice přímo s Katai, s Cinchem. A museli bychom asi hodně bojovat s chaosákama. Když se podívám, kde začíná tady Zhao Ming, tak ten je víceméně více na jihu. A tady má podle mě hranice s Ograma. Což by bylo strašně fajn, že bychom zároveň změnili i nepřátele oproti Slanešovi kampani. A když se podívám na bonusy, které má, tak je maximální kapacita nákladů plus 20% pro karavany. Úroveň hrdiny při naverbování plus 5% pro alchymisty. Udržovací náklady minus 25% pro ogří žoldáky. To je velmi zajímavá vlastnost, uvidíme, jestli to vůbec nějakým způsobem využijem. Ze začátku možná jo, uvidíme. A zbroj plus 15% pro všechny jednotky bojující zblízka. Tak to je každopádně strašně super. A vliv šlechtice je takový, že šance, že najdeš kouzelný předmět, je 100% vyšší. Udržovací náklady minus 25% pro jednotky bojující zblízka. Armáda šlechtice. To je super. Budeme mít o 15 jednotek větší armor a o 25% menší náklady. To je super. Harmonie plus 3 Yang. No, to jsou zvědavé na tuhle tu mechaniku. Co jsem pochopil, tak tady máte mechaniku Yin a Yang a jednotky Yang jsou jednotky na blízko. A pokud jsou jednotky Yin, co jsou jednotky na dálku, poblíž, tak jim dávají nějaké určité bonusy. Což je zajímavé, zajímá mě ale, jak to bude fungovat. No a pokud se podíváme na dračici, velení plus 10% boji proti démonům chaosu, munice. To vypadá taky hodně dobře, ale já bych zvolil tady radši Zhao Minga. Dračici necháme pro oslíka a nebudem dál nic vymýšlet a spustíme kampaň. To the east, ruled by powerful creatures, dragons who can inhabit human form. You are gravely mistaken. We have no interest in a mere god's power. No interest in power to use against the forces of chaos? I am Miao Yi, the storm dragon, older than the gods themselves. You are here for a greater purpose. This map shows the energy of all things. There should be harmony, but the world is unbalanced. My younger sister, Shenzu, bringer of light and hope. She ventured beyond the Norsken Mountains, but was lost. Without her, without her light, darkness prevails, and our family has no comfort. Though I feel your loss, the Dome of Fates provides no insight to your sister's whereabouts. Ursa knows he witnessed her fate. Then why does he not tell you, Iron Dragon? There is mistrust between dragons and gods. If we save Ursun, he will tell us how to find Shenzu. Let me serve you, mighty dragons.
I can reach Ursun. Lead you to him before it's too late. For one drop of his blood. Your destiny is to guide us. The armies of Cathay must reach the Maelstrom and march into chaos. Balance will be restored to the world when Shenzhou is returned to you. No, tak cíl naší kampaně je krásně načrtnut. Budeme muset zachránit tentokrát Ursuna. But you will help me reach Ursun first. I will guide you to the Dying God. You require a grand legion, and for that your traditional lands must be tamed. Rat men have always infested the Warpstone Desert, but the God's roar has emboldened them. Destroy these Clan Eshin pests. Further north, your absence from Shanyang has left a power vacuum that rebels have now filled. The insolence. They must suffer the dragon's wrath. Once the desert is yours, the Tower of Ashshair shall come under your dominion. The caravan routes under its control will give you the riches required for the dread expedition into the Chaos Realm. Beware the Great Maw, for the ogres mistake this pit for a god. Yet even further south, you shall find more enemies eager to invade. Disharmony blights Grand Cathay, mighty Xiaoming. If you are to find Ursun, you must restore the balance. Only then will the Dragon Emperor look upon you with fondness. Oh, Shangyang! No, tak to bychom teda měli. Já osobně z toho chlapa teču, že on si tak přikráčí do Kataje a vykládá katajskému vůdci, jak to vlastně u něho doma funguje. Zajímavé. Tak, co tady máme? Harmonie. Každý aspekt rozvoje je v Kataji spojený s energií Yin nebo Yang. V závislosti na stavu rovnováhy mezi nimi pak Katajci dostávají buď bonusy nebo postihy. A sakra. Kompas Wuxing. Kompas Wuxing ovlivňuje plynutí magických proudů katajskou domovinou. Vládcové nebeské říše mohou jeho moc využít k posílení své obrany, obohacení zemí či odvrácení škodlivého vlivu magie směrem do pouště. A ještě tu máme slonovinovou stezku. Katajské frakce mohou po nebezpečné slonovinové stezce vysílat obchodní karavany směrem na západ. Úspěch těchto expedic však vyžaduje mnoha rozhodnutí a překonání řady těžkostí. Zajímavé. To teda jo. A poraz bitvě armádu, která patří této frakci. Klan Eshin. Tak, ty zmetky známe z druhého dílu. Blbý skavení. Každopádně by bylo super, kdyby po spojení druhého, třetího a samozřejmě i toho prvního dílu se Eshini přesunuli úplně na východ. Úplně sem. Až přece jenom je to východní klan a byl nalezen ostatními skaveny během velké války mezi skaveny, kdy prakticky morová rána vydrtila všechny ostatní klany skavenů. A jenom díky tomu, že se ostatním klanům podařilo najít klan Eshin, tak byla odvrácena nadvláda klanu morové rány nad ostatními klany, což by samozřejmě znamenalo rozpuštění Rady 13 a morová rána by ovládla celé podzemí. Tak, co tady máme? Máme tady nějaký skavenský otroky a klanové krysy štíty, jednu neznámou jednotku, to celkem 6 jednotek, což by pro nás neměl být absolutně žádný problém. My tady máme rakety dokonce. Jezdce na longmách. Sakra, zajímavé. Nefritové válečníky, rolníky a rolnické lučišníky.
Dobře, tak. Co tady můžeme postavit? Tohle je klasická trojková budova. A město opic. Jo. No nic. Senvu. Jo. Dobrý, viděl bych to tak, že tohle z toho nebudeme vylepšovat a jakmile zabereme Xenvu, tak tohle zbouráme a postavíme to radši v Xenvu, protože to je jenom na třetí úroveň a nemá smysl si tady drahocenou stavební pozici ve velkém městě zapráskávat takovouhle malinkou budovou. Tyhle, harmonie plus jedna Yang. Harmonie plus jedna Ying. Dobrý. Jo. A kde sledujeme, jak jsme na tom? Hrozba velké pevnosti, jo. No a dobře, a tady jsme na tom jak? Jej. Tak to vypadá hodně zajímavě. Když se nám to podaří nějak ukočírovat, tak to bude hodně v pohodě. A co můžeme tady postavit? Tohle to jde až na čtverku, takže to by šlo. A nebo můžeme jet tady na koni. A veřejný pořádek je minus 2. Takže na to můžeme jít tak, že tady postavíme armádní budovy. A kdyby to potom šlo do kelu s veřejným pořádkem, tak budeme bourat tuhle tu budovu. Takže tady bych postavil teďka něco na vojáky. A já bych sadil teďka všecko na artilerii. A tady se nebudeme ničím zdržovat a zaútočíme na tu skavenskou havěť. Jo, dokonce s námi chcou bojovat, tak jdem na ně. Jednotka Yang, zbroj a štít, velmi rychlý létání. Jestli nebeské armády jsou ty nejvyšší elitou, jen svému vlastnímu druhu věří dračí císař víc. Zajímavé. Jsou zvědavé, jak budou reálně vypadat. Protože kavalérie to je moje. Sice jsem nikdy moc neměl rád okřídlenou kavalérii. Jsou jako dobří, ale kolikrát to dostanou takovou tečku od střelců, než stihnou něco udělat. Ale tohle vypadá teda hodně dobře. Škoda, že něco takového nemám k dispozici v kampani ve Třech královstvích za Chao Cha. By bylo dobrý. A co mi tady vymyslíme? Asi nic moc. Já akorát tady ty experty jsme mohli někam dát. Ukáž, jak se to pohybuje. Jo, takhle. Tak to potom jo. O, už to střílí. To střílí po tady těch chudákách. Ne. Tak to potom jo. Něco jsem o nich četl. Někdo tvrdil, že jsou to takový trpaslíci z magii. Takže to, co teďka předvedla ta raketová baterie mě k tomu, mě o tom jenom přesvědčuje. To takový lehký hybrid mezi nějakou trpasličí technikou a raketovou pekelnou baráží říše. Harmonie Yang. Harmonie Yang? Harmonie Ying. No teda, to bude zajímavý. Každopádně jsem rád, že po tom, co jsem skončil s kampaní Slaneše, tak jedu zase za nějakou takovou tradičnější frakci, kde víte, že máte šermíře, kopíníky, střelce, kavalérii, artilérii a takový, že se nespoléháte v něčem zase jenom na monstra, na tu rychlou mobilitu. Jo, má vůbec smysl na ně útočit, já tak na to koukám, že možná to ani necháme vyřešit tu baterii. Takže jak vypadá naše pichota? Ty vypadají obstojně. Asi to nebude žádný zázrak, ale mohla by to být aspoň mitýrová pichota. A ty experte co? Ty by ses mohl projít směrem na ty skaveny. Dračí proměna, jo? Takhle. Zkusíme to napravit do tady těhle chudáků. Naší okřídlenou. Ne. Tak to byl hodně blbej nápad, ale ještě jsem to jakž tak zvládl. Mohlo být hůř. A co jsem o našem vůdci taky viděl, tak to vypadá, že je to něco jako One Man Army. Co to sakra dělá?
No dobře. Tak pojď, ukaž se. Jestli jsem takhle na nízké úrovni, bez nějakého vybavení, to asi nebude žádný zázrak. Když doufám, jako, že mu tiskavení nic zvláštního neudělají. My můžeme taky, nebo ho můžeme teda přesně využívat hlavně tak, že tak já teďka přesně vidíte. Pošleme ho dopředu, nepřátelé se na něho nabalí. A pak tam budeme jenom pálit tou artilérii a... Game over! Tak, co ta naše okřídlená kavalérie? Ta letěla úplně někam do hřitě. To jsem zase jednou něco pořešil. Tak, co s tebou? Tak, běžte víc dopředu. A vás možná dáme taky víc dopředu. Zap toho jeho generála, prosím tě. Ukáž. To je nějaký chudák úplně. Minus 30 zbroj, to se mi líbí, každopádně. Jep, a naše kavalérie, ta to může jít unit tamhle. Vy jste jak rychlí, to by mě vážně zajímalo. Jako celkem rychlí na to, že to táhne banda volů. Jsem viděl takový memík, že asi tahle artilérie nebude úplně ideální proti bestým. Aby se vám ty vaše krávy nezamilovaly do nepřátelských úgorů. Nebo gorů spíš. Co je tady za bordel? Děláš něco? Ti střelci si zase stoupili úplně nějak dementně. Běžte tak, ty. Tak. Tohle vypadá hodně efektně. Sice jo, používám to proti skavenům, a ještě k tomu základním skavenům. Kdyby to takhle šrotovalo možnou havěť, tak by to bylo taky dobře, ale pochybuji, že takových výsledků tam dosáhneme. Sice možná havěť není nic moc. Kurňa je, tyjo. Jaký magor ten náš. Ale co můžete čekat, že? Super, super, super. Ej, sejmeš ho někdy, nebo... Vypadá to, že se mu moc nedaří. Možná bude lepší spíš třeba proti jednotkám, než proti nepřátelským hrdinům. Což by pak mohlo být posléze celkem problematické. Až budeme muset sejmout spoustu démonických princů. Jaj, no nic, pošleme tam menší podporu. To mě říkej, že tam ta jednotka se ještě vrací. Dobrý. Je, tak vysmáhněte. Dobrý. Můžete se jít bavit třeba tamhle. A vítězství je naše. Tak toho zmetka jenom doděláme. Pokud se mi to teda podaří. Kdybych se nedivil, kdyby ne. Dobrý. A už nemůžeme jít na dračí podobu. Omezená dostupnost kouzel a snížení nasobitel harmonie, jo. Zajímavé, no nic, ukončíme to, nebudeme ho tady honit. Ztratili jsme 13 mužů a 632 skavenů. No, mohlo to být lepší, nevím teda, co se stalo našim chlapům. Tam nějakých, tíže zabili 14, tíže 100. Co se sakra stalo těm 13, to zakopli nebo? Nevím, nebudu se v tom rejpat, je to tak, jak to je, stejně jak to nezměním. Každopádně doufám, že dobijeme rychle i to další město. Potřebujeme to hodně postavit. A bylo by fajn, kdybychom během téhle kampaně nějakým způsobem stihli i expanzi. Jednotka doplněná. Uctít. Zajímavé. Wow, tak to bylo hodně hustý. Bylo jak napalm. A my tady můžeme verbovat. A koho bychom tak naverbovali? Ne, že bychom teďka potřebovali, ale víte co? No, to nevypadá jako hodně hustá jednotka. Ale co se dá dělat? No, já bych postavil ještě jedny střelce. Střelci jsou vždycky super. Tak, co je to tady za pošuka? Ming Tao. Alchymista, zvyšší pohyblivost, zvyšší příjmy. Trvalý místní efekt, sídlo poškodit budovu, hrdina ukladná vražda, armáda naruší doplňování. To vypadá zajímavě.
Získali jsme zbraň, co způsobuje strach, hrůzu a umožňuje magické útoky. Ta se bude každopádně hodit. Nová mise. Vyšli svého nového hrdinu, aby se připojil k tvé armádě. No to snad zvládnu. Nemůžu nic slíbit. Naverbuj tento počet nových jednotek. Dvě. Jo. Tak to už taky děláme. Obnov rovnováhu. Tak. Na to se budeme pak muset podívat. Tak. Připoj se. Ty blahota nadává, jako kdybych po ní chtěl to. Pekingskou kachnu z nudlema, ale co se dá dělat? Tak, podíváme se na technologie. Intenzivní výcvik, harmonie. Harmoning, munice pro rolnické lučišníky. Munice je vždycky super, zvlášť, že máme teďka jenom takové zaostalé střelce. Je k dispozici karavana. Nepovídej. A na tomto panelu se zobrazují tvé karavany. Ty můžeš po slonovinové stezce vyslat z Kataje na západ. Pokud karavana úspěšně dorazí do cíle, přinese ti vysoký zisk. Jo. Cíl. Aha. Jo, tak to jsem si měl taky asi přečíst. Všechny karavany začínají zde. Linie tohoto bodu představují různé cesty, po kterých se může karavana vydat. V průběhu hry se začnou podél těchto cest zobrazovat nebezpečí. Teď rozhodni o tom, kudy se karavana vydá. I po vyslání může upravit její trasu a reagovat tak na nebezpečí, která ji potkají. Pohybovat se začne po skončení tvého tahu. Cílový uzel. Ty bláho. Toto je cílový uzel. Když sem karavana dorazí, dostaneš odměnu, které se zobrazuje vedle něj. Kliknutím na tento uzel k němu naplánuješ cestu. Až si vybereš svou trasu, klikni na tlačítko vyslat, která vyšle karavanu na cestu a vrátí tě na mapu kampaně. Nezapomeň se později vrátit a postup svých karavan opět zkontrolovat. No dobře. Jo, takže jako dostanu... Zajímavé. Obecné ohrožení vysoké. Zamrzlé hodnota. Jo, takhle. Cena 600, zamrzlé přístaviště. Zkusíme to. Uvidíme, jak to dopadne. Bez tak to dopadne blbě. Tak, předáme tah. Spousta neznámých frakcí, klasika. Teď nás zajímá prakticky už jenom naše karavana. Jo. Jednotky naverbovány a máme obsadit sídlo. Vyčistí Xenvu. No, jsou na cestě. Dělám na tom, nebojte. Tak, jdeme na to. Objevíme bez tak město Skavenů. A ešinský svině jsou tady. Tak, tohle budeme vybojovat. No, tak to bude hodně zajímavý. Vypadá to, že budeme postupovat v jedné formaci. No, no, dávat něco dozadu, nevím, jestli by se nám to vyplatilo, ale můžeme tam třeba dát zrvaty. No, když tam dáme jednu jednotku vidláku, tak ona prostě uteče. To je naprosto jasné. No, tak jak to vymyslíme? Zajímavé rozmisťování. Nejdůležitější bude samozřejmě naše baterie. A v centru města je tady někde. Super. Tak zajímavé bitvu. Když se podívat. A kopíníky dáme do jedné formace. Ještě se podívat tamhle. O, ano, mohl jsem je dát líp, ale to je teď jedno. Tak, pojďte sem. A střelce dáme tady. Zrušíme jim přesun. Ty běž sem. A naše letky budou tamhle. To by šlo. Ty se běž bavit. A co umíš ty? Wow, to mi neříkej, že mají magii kovu. Bylo zajímavý. Ten magický lore mi strašně chyběl. U toho Slaneše je to strašně
takový jednoznačný. Jste tam dva lory a buď a nebo. Jako třeba když mi za temné elfy chybí magie kovu, nevím jestli ji vůbec můžou mít. Ale chybí mi tam, jen co je pravda. Tak, tady postavili hajzlíci nějakou hradbu. Tak to rozmlaď. A vy co? Budete postupovat tamhle na ty chudáky. Vás dáme takhle. Alchymistku sem. Vás dáme sem. A tady tyhle ty baterie přesuneme blíž. Víme, jestli tady ti chudáci něco vymyslijou. Kopiníky pošleme hloubějc. Ti odvedou aj část pozornosti. Vypadá to, že tady našemu šéfovi se moc nedaří. Nebo pokud do toho vůbec začal mlátit. Patrně to uděláme tak, že se na to prostě vykašleme a půjdeme jinam. A jak to tak vypadá, tak k tomu chudákovi celkem docházejí jednotky. Ale řekl bych, že to bude hlavně tím, že spousta šínských jednotek je neviditelná. Tak, běžte tamhle. Běžte. Pojďte tamhle. A vy pojďte takhle. To by mohlo snad zabrat. No. Tak to vypadá, že bude. Tohle jste přece jenom taky. Terezavej mor. Lor kovů. Ohohoho. Tak to je teda jiný masakr. Vám dám ještě tohle z toho, abyste vymýšleli žádný kraviny. Tak, dejte jim, dejte jim, dejte jim. Ty se přidej sem, tam budem potřebovat spíš tvoji magii, než na téhle straně. Ty jdeš kam, ty zastav tady tyhle ty blbečky, prosím tě. Taky nemusíš nikoho pronásledovat. No a co ti naši vidláci? Jo, tím tady dávají celkem slušný backdoor, ale přece jenom podle mě to bude úplně taková ta jednotka, u které je úplně jedno, co dělá, protože stejně stojí za prd. Tak, zkusíme transformnout na draka, ať tu máme trošku něco nového. Kam šel jsi? Juhu. Ráček. Tak. Zkusíme to tady trochu prohnat. Super. No, jestli se mi to nezdá, tak to dalo i celkem slušný poškození té barikádě, co tam je. Vy si stoupněte takhle. Vy to tady dál šroďte a co s váma? Budete zabrat tenhle bod, to by bylo od vás velice hezké. Jo. Tady se nemusíme moc strachovat, tady většinu věcí pořeší náš dračí císař. Nebo, já nevím, jestli on je dračí císař. Sakra. Jestli je to jako drak a jako dračí císař a jeho dcera, nebo je to trošku jinak? No, nevím. Kdo ví, třeba se to časem dozvím. Chtěl bych se na to asi víc podívat. Nic moc, tady to základní kouzlo, ale když se trefí, tak aspoň něco, no. Tak, pojďte tamhle. Ty běž zabít jeho generála, ten už to taky zabalil, očividně. No a vítězství je naše. Tady ještě stavil věžku chudák, ale co už. Rozhodné vítězství. Fuj, no. Taky jsou celkem zvědavý, jakou vzdálenost za jeden tah ta karavana urazí. Jestli je to vždycky, jak jsou tam ty body, by to bylo dobrý. Ale jestli je to míň, taky člověk může zvednout tu základní investici a pak by to konečně mohlo vydělávat pořádný prachy. Ale to by chtělo uzavřít mír s ogry, který jsou cestou. A to nevím, jestli se nám úplně povede. Tak, my to tady jenom obsadíme, nebudeme tady dělat žádný borčus. A tady tu budovu zbouráme. Dobrá práce. Tak. Máme tady level, tak se jdem podívat na schopnosti. A že jich sakra je. Železná ochrana.
Odolnost vůči zranění 5%, tak to vypadá hodně dobře. Pouštní zbraně. Ty bláho, nepovídej. Tady toho je ale hodně. No, že bych vylepšil ten rezavý mor. A máme ještě jeden level. Hradba větru a plamene, dračí dech. Síla Yang, přeměna kovů. No, třpitivá roba. Zkusíme tohle. Jsou zvědavej, co to asi tak bude. No jo. Tak, všecko si to odklikáme. Co tady máme? Zmocní se Jinchenu. Jo, to je ta... Ne? Ovládí následující počet provincií. Jo, takhle. To je jméno té provincie. Dobře. Jinchenské pustiny. Tak, nám chybí už jenom to město opic. A pak půjdeme na Shangyang. A následně na východ. To je naše karavana. Co nejsou jistý. Co my ještě můžeme podniknout? Vydáváme 3000 za tah, to je hodně slušný. Tak bychom si mohli dovolit zároveň nějaké nové jednotky. Třeba tady tyhle ty pěšáky, stejně to pak vyměníme, ale tak ať máme něco pořádného do základu. To je naše karavana. Jo, ta je furt tady. Ta půjde přes ty hajzlíky. Tak to jsou zvědavé, jestli se nám to podaří. Rezervní karavany. No ty jo. Kompas. Válečný kompas Wuxing. Obrané zásoby plus 5. Set, rychlost doplňování ztrát jednotek. Jo, za každou oblast Katai. Nebeské jezero, hněv dračí saře. No teda. Tvá frakce bude moc změnit směr střelky kompasu teprve pro uplynutí následujícího množství tahů 3. Jo, tak. Dobře, předáme tah. Teď něco málo doverbujem a doufám, že se dostanu na to město opic. A někdo nám přepadl karavanu. Tak to je zajímavá mechanika, že my budeme muset za tu karavanu bojovat. Jsem skoro naivně věřil tomu, že si to počítač zvládne sám odřídit. Ale je dobrý, že nám dávají tu možnost si to bránit sami. Takhle máte daleko větší šanci, že ta karavana vůbec někam dorazí. Že s takovou, kdyby tomu vel počítač, tak to vůbec nikam nedojede bez. Tak to by jelo úplně někam do řítě, ze skály do moře a já nevím, do vesmíru a kdo ví kam ještě. Tak jsou teda zvědavý na nepřátelské síly. No, tak nás napadají rovnou zezadu. Jo, ogříbíci. Tady máme samozřejmě hromadu střelců. Tak já nevím, jestli se nám podaří s nima vůbec utéct. Běžte tamhle, běžte tamhle, běžte tamhle. Pojďte sem. Ty pojď tamhle. A zpátky, zpátky, zpátky. Ti střelci musí se stáhnout. Padejte z toho kontaktního boje, vy idioti. Tak, zkusíme tady vyflankovat, nevím, jestli to k něčemu bude. Náš generál patrně nic moc neumí. To je jenom takový válečník na blízko. Tady pojďte. S trochou štěstí se nám podaří aspoň nějaké té střelce stáhnout. Běžte tamhle. Zautočte už dozad těm hajzlům. Tohle to bychom měli ustát. Ne. Eh.
No a co s váma vy, pakoši? Můžete to tamhle pokropit, prosím? Bylo by fajn, kdyby naši střelci si našli za cíl jeho generála. Ja. Běžte tamhle. Co to tady je? Co experti? Jo, s trochou štěstí mu toho generála zmastíme s pomocí střelců, ale potřebujeme dostat posily našim střelcům, jinak nás tady vyflankují ti hajzlové a to by nebylo vůbec dobré. Tak, naši už dobíhají. Co to tady je za mamrdy? Jsou jenom nějací goblini, nebo jsou to hobgoblini? Noblaři, jo? No dobře, no dobře. Ten jeho generál dostává dobře, střelci se o to dobře postarají. Tady ti naši peasant archerové to zase hnojí. Jo, vy se otočte a zkuste tady tyhle sty pokutit. O toho jeho generála už se postaráme. Super. To jsme dobře přežili. Sice máme brutální ztráty, hlavně mezi střelci. Ale co se dá dělat? Ještě bylo zajímavé, že takhle budeme dostávat peníze z těchto bitev. Zároveň, když si pak něco naplánujete, že teďka předáme tah, my hrajeme tuhle bitvu a bude třeba konec epizody. No dobře. A mám přepadnou karavanu. No, to bude zajímavé. A zároveň, jak jsem teďka málo naznačil, ne že by tohle byl úplně konec téhle epizody, ale už se nám pěkně kvapem blíží. Tak, co mi tady dáme? Doplnění jednotek, to by bylo asi nejlepší. Sice jsou to 3%, ale dobrý 3%. Tak, co tady postavíme? Bylo by fajn něco na veřejný pořádek. To je tady řešené jak? Ty blaho. Ta harmonie tady bude asi hodně propracovaná. Vládnutí plus 3. Vládnutí plus 2. Yin, yang. Yin, yang, yin, yang, yin. Harmonie yin. Generované příjmy, generované příjmy. Příjmy ze všech budov. Jo. Tak na to koukám, tak si budeme muset postavit něco tady. Rychlost doplňování ztrát jednotek, zdejší, jo, zabraňuje výstavy. Verbické. Aha. No dobře. Jsou zvědavý teda. Tak, vezmeme tady tu alchymistku a... Co to je? Magické útoky, základní zranění, zbraní. Wow. Dobře. Co tady tahle ta skupina pošlu? No, ti skoro k nám dorazijou. Bylo by fajn... To já bych rád dobil ten Shangyang a až pak se staral o tyhle ty malé města, protože... To město opic je úplně z ruky. A když se tam vydám, tak tady tihle hajzlíci mě napadnou do boku. Shangyang, jo. A tady jsou už celkem husté jednotky. No. To si úplně nejsou jisté, jestli to tady jsme schopni zvládnout. Nepřiřazené body. Jo. Neříkej. Taktik. Tohle vypadá jako zajímavý strom. Kapacita nákladu, maximální kapacita. Wow. Lepší šupiny. Přirozené ztráty, jo. Rychlost doplňování ztrát jednotek. Průzkumníci, pravděpodobnost přepadení karavany minus pasop.
Tak do toho půjdu. To bych řekl, že je asi to největší nebezpečí zatím pro naše karavany. Předáme tah. Si přijdu na to, jak se úspěšně porvat s tou harmonií, tak bude šechem problém zažehnán. Otázka je, jestli se mi to podaří. No, tady už nám jde veřejný pořádek do plusu. To je dobře. Jo, takhle. Jsem možná postavil blbě, vzhledem k tomu, že my jedeme spíš na tu pěchotu, ale co se dá dělat? Shangyang nebo město opic? Já bych šel sem. Ne, tady máme... ztráty. Dobrý, tam už jsme suchu. Chudáka ho to pálí jako dotek chaotitu, tak předáme tah. A rád bych dobil město opic. A tak bych byl celkem spokojený s vývojem pro tuto epizodu. Tady teďka jsou zase bestie. Ale co se dá dělat? Budu doufat, že se budu moct nějak ještě přeskupit. Tak. No a viděl bych to tak, že tenhle fight necháme do další epizody. Takže já vám moc děkuju za pozornost, doufám, že se vám tahle epizoda líbila. Pokud jo, poprosím vás o like, případně odběr a uvidíme se u další epizody. Do té doby samozřejmě zatím, čau!